Vítejte do další epizody, pokečujeme v průzkumech, ať už to rychle máme za sebou. A tady už je akorát, kam jsem chtěl dojít. Faj. Ahoj. Jsem rád, že jsem se neměl si, že přece mi tady nějaký obchod. Ahoj, je tu někdo? Fajn. Co píše také dodatečně? Já doufám, že jsou ty safe chudíčky. Tady ani jednou jsem nenahrál hru od... Quick save. Načtu hru. Budu doufat, že všechno funguje jak má. Všechno. Dokonce tam bylo, jak tam letí ten. Už to píše dodatečně. Nebo se to posunuje? Jedna tu dexterity. Hop, 29. Kdyby dostal jedna do síly, bylo by to silnější. Čas jde. Tak jo, to je to epizodě. Konečně jdeme splnit tady tenhle vedlejší subquest. Pro azunického učence. Ahoj. A Dungeon Crow. Ahoj, 120, ne? Ne, 2000, no, 120. Ten se já vím, jsem ho vždycky viděl akorát na elite obtížnosti. To bude asi kultura, než ho někdo zabije. Zombie. To je skaměněný. Podobná bestie. Co je tady? Všichni se objevili na jednom místě, co to má být. No, tam je samozřejmě. Ještě někdo? Nikdo? Ani mrtváček? Tady je důležité, že pokud si vzpomínám správně, jakmile vlezeme dovnitř, tak se začnou všude tady kolem objevovat mrtvoly a není se kam pořádně stáhnout. Healing wind se hodí. Aha, se. Ahoj. Hází maso, co to je? God Walker. To je? Je to boss? Na tom samým místě vedeš. Asi už polezou furt. No, tady už je to otevřený. Kdo to otevřel, to já nevím. Faj, to bychom ukázali. To je to, co vidíme. Zase předbíhá ten hotel. Zkušenosti pro všechny. Tak, tady bylo něco. Takhle ještě něco tady vzadu. Doufám, že ne. Popojdu dopředu. Tam je nějak... Nějaký slocha anděla, jo? Co pěkně hnusný anděl. Nemá prsa. To asi není problém. He, tak tady nikdo kolem nic není. Takže musíme jít dovnitř a tady to bude zajímavé. Tady tam musíme jít všichni, jakmile nepůjdeme všichni. Ale co myslím? Co mám udělat? Zničte chrámového strážného.
Tak. Takže zahle ikonu do tam posláče. Teď tam máme umístit ikonu, já se stáhnu sem. Na svatý otáž, tamhle tím, že se na to klikne. Není skoro, když jsem mám. Jo, nevětším. Mám už. Saj, 727. Ten už asi nevyužijem, jak to vypadá. Tak. Hehe. Zajímavý. Stálo to, co? Tak. 27 ani to není, že to není. To bylo prostě nějak inteligenci, ne? To je tak skill. Tam je truhla. Teď jsem si všiml úplně má hodně. Jaký nepřátelé venku? Něco, čem bych věděl. 7 do zdraví, ne? Tam je další truhla. Ale okna se dají rozbit. To je ústý. To se fakt nebudou užívat mrtvoly. No, tady se dvě objevily. Já jsem už. To má luk, mimochodem, ten se pořádně neukázal. Nevím, několik v jednom, fajn. Proboha, kolik jich je. To je asi nějaká chyba hry, ale dobré. Ty se objevili na jednom místě. Ty se měli náhodně kolem nějaký tlustý. Zase několik? Dobrá. Zase několik? Fajn. Spousty zkušeností navíc. Jenom tady takhle chodit. Tady jich už je docela hodně. Úra 29, všechny přibíhá, nevadí. Takové skupinky. Tak obejít druhou stranu. Dokáže se budou objevovat. Jinak můžeme pokračovat. Tady nic? Vážně? Ani malé zombítko. Sakra. Seberu tady ty věci. Počkám, ještě jednou to projdu. Ty okna se dají rozmlátit. Je zajímavé, jestli když rozmlátím ty okna. Každý z nich nic nevypadává. Jo, okna byly se pěkně, už nejste. Kazí svět. Tak. Ještě jednou to obejdu a jestli tady nikdo nebude, tak to dám na ten obráz. Všichni by to mělo zastavit, to, jak aby se tady zvedali. Tak tví z hrobů. Tak nějak napadá, nebudeš? Měli správně, všichni měli víc těch hrobů a jít po vás. Tady pokud tam bojujete zrovna s bossem, boss se zabijete a tady máte mágy, tak je to docela zajímavé. Jako úplně ze všech stran víc spoustu nemetlých. Fajn. Nezvělá nám nic jiného než? Já se teda uložím. Takže, protože to má Ulora. Úkol splněn. A to vždycky od. Řekl bych, aby jsme došli k tomu, co nám ten úkol zadal, ale bohužel ten už nám nic pěkného nepoví. Jemně. Nikde nic? Dobře. Takže já udělám co? No já musím nejdřív
najít pár nepřátel, s tím jsem nějak nepočítal. Ups. To jsem mohl udělat tady, sakra. Takže musím ke goblinům. To není dobré. Tady jdu ke goblinům, ukážu vám gobliny. Naagruju pár goblinátek. Nechám je vyjít ven. Tady je mangler, je vás tu víc, asi ne, co? Takže ten mimos by bylo hodně pomůže. Tenhle zombie, to možná fungovalo. Tak možná to uděláme tady. Všichni neútočit. Ne, všichni. Všichni neútočit, jo. Kolikrát to musím označovat, aby se to označilo. Tak, vy sem. Vy sem. Tři hrdle zombie. Kolik ubírá? Vůbec nic je odpověď. Dobře, na zombíci to nepůjde. Jsme prý moc dobře. No, jde se dál. Takže. To jsem tě jako nezabil, už jednou. To by to taky nešlo, protože to je jen jeden. Teď tudy. No tyjo, doufám, že to beru správným směrem, sakra. Však už se tady ztrácí. Hele, tak možná ne. Nebo to mělo být zatím. Každopádně, když už jsem sem znova došel. Kde jsou lektory? Jsou až tamhle? Jo, tady to osvětlo. Se šipečkou. Teď nevím, jestli to pokračuje sem nebo má být. Nebo jsem tam šel úplně naopak, zase jedno. Ooh, look on my porch at the handsome dandies seeking stuff. To už jednou říkala, inteligence otočil 95. Kupuju, ať to stojí, co to stojí, fakt. Fajn, prachy na to prej nemám. Tohle je taky dobrý. Tohle je. Nebo tohle, 26, proč to tady nebylo dřív, 31 tisíc. No to by ty fakt tady byl, ty věci chci, ale co nějak moc pět, nespoň nestalo, co 370. Co mi říká? Já jsem tak úplně jist. Já bych to být fajn. Ale to je ikonka aspoň. Ver. Může to mít? Může to. Dobře. 95. 88. Fancy, fancy, look at me, the queen of ebb, they'll think I be. Ooh! To jsem jednou překlikal něco. Tak na to už asi nemám. A už jsem si koupil tohle a to stačí. To bohatě stačí. Lightning Blast? To je sakra dobrý kouzlo. No to by to bylo na brnění. Jako na náhodný šanci. Dobrý.
mám lepší. Dobrý meč, nemám lepší. 120 tisíc, ty prachy nemám. 900. Fajn. Jinými slovy, nemám. Kolik mám? 945. Je tak malý, že mi to za to ani nestojí, sakra. Ne, že bych na to měl peníze. To jeden má 800. 880, 53, ale co kurlo, má to flí. Tady to flí nemá. Hehe. 880, to je něco lepšího. Já takový malý mečík budu dělat. Já si asi koupím. 780, nemá to tu docela brutální, nevím. 129, asi možná. Do prdele. Tato 7. Ty už může dávno mít, ne? 7 má, ne, to může mít teď. Já bych mohl i tohle, ne, to je 33, to je dobrý. Takže? 750. To jsou aspoň hustý vidle. Jsem si koupil skoro zbytečně. 850, o 30. Proč ne? Když už jsem to koupil, tak si to nechám. Je to mi něco lepší, než to, co má teď. Štíty! Což se v podstatě nic nezměnilo téměř. Ale se. Přeci je nic. Tak. 15 dexterity mají ostatní čerstvě. Chce někdo 8 bez zbroje? 8 bez zbroje. Štíty bych mohl ukázat. Když se mi tak hezky nakoupil. Fancy, fancy, look at me, the queen of ebb, they'll think I be. Ukážu štíty. To je hodně masivní štít. Co to sakra? A vejď. Dobře, to je jeden. Tohle by byl druhej. Tohle by byl třetí. A ten už to jednou. Fajn. Tak jo, čas. Čas najít a vstoupit do kobliní po úkrytu. Což je v podstatě jedna velká továrna. Jej. Z pašky házíš všude kolem. Možná takhle vznikla toto. Co to je? Hop, hop, hop. Mají všichni hold fire. Když to uložím, vlezu rovnic. Autosave. Já se tní, že prý. Všichni sem.
Tady je spousta skřetů. Spousta skřetů. Tak uvidíme, jestli to tady bude fungovat. To bude stačit. Technická skřet. Jaký potřebuje? Kolik mají oni? 26, ona má 25 teprve? Já zpěvně to zajímám. Tak já bych se dal spadit větičky. Takže healing hand. Myslím, že pár se jich zbavíme. Jmenujete... Tak. No, to bylo zhruba tak. Proč neutočíš? Přesně. Jak mám jiný meč, nebo to takhle nezáří jenom? Tak, já to teď uložím a mezi tím přijdu na to, jestli to bude takhle fungovat nebo ne. Takže naschledanou.